Říkala mi Alenka, že jí manžel koupil elektrokolo a je z něho úplně nadšená, protože vyjede úplně v pohodě všechny kopce a ještě dojede mnohem dál. A to asi taky potřebujeme, protože aspoň na nás ty naši chlapy nebudou pořád čekat a říkat, tak kde jste? Kde jsme, no. Filipe, my jsme se s Lenkou rozhodli, že nutně potřebujeme elektrokolo, akorát nevíme, jak si ho správně vybrat. Správná volba. Elektrokol je na trhu celá škála od skládačky, která se hodí na kratší vzdálenosti, anebo pokud to elektrokolo budu chtít převážet autem někde v kempu podobně. Existují městská kola, kola cestovní, takzvané treková, na asfalt, na zpevněný povrch, vybavená blatníky, světly, nosiči, krosová do lehkého terénu, nějaká polní lesní cesta, anebo elektrokola vyloženě horská, která si poradí s tím nejnáročnějším terénem, s prudkými svahy na horách pro ty nejnáročnější podmínky. Takže záleží, jak plánujete jezdit nebo na co jste zvyklá. No já určitě potřebuju to, které vyjede největší kopec, nejdál dojede, no a vlastně udělá všechno za mě. Takže podle čeho budu vybírat? No určitě podle té elektrovýbavy, elektrokola, důležitá je baterie, může mít až 25 Ah, dojezd až 200 km. Takže mě nikdo nenechá. Tak, motor. Volil bych středový, který má vysoký kroutící moment až 80 Nm. A projev toho elektrokola je úplně stejný jako na běžném kole, jenom prudký kopec je jako mírnější a mírnější jak rovinka. A co bylo to třetí? Třetí je řídící jednotka a displej, přes kterou ji ovládám. Na těch jednodušších kolech je signalizace pomocí ledek, ale ta propracovanější kola mají barevný displej, který mi funguje jako cyklokompjuter. Vím, kolik jsem ujel, jak rychle jedu, ale zároveň si pomocí něj nastavuju asistenci, jak moc mi to elektrokolo bude pomáhat a vím například, jaký dojezd na baterii ještě mám. Jak je to se servisem? No, vaše nové horské elektrokolo potřebuje podobný servis jako to původní jízdní a navíc potřebuje nějakou údržbu těch elektrokomponentů. Je dobré najít si odborného prodejce, který se vám o něj postará, garančním servisem, který přichází po 300 až 500 kilometrech. Kvalitní prodejce vám ho poskytne zdarma a je dobré vybrat někoho, kdo má dostatečně hustou síť, tak, aby s kolem nebyl nikdy problém. To znamená, že každých 500 kilometrů najetých musím znovu do servisu? Ne, servis se doporučuje následně zhruba jednou za rok. Záleží samozřejmě na počtu najetých kilometrů. A ještě mě trápí, jak je to s tou hmotností. Nebude to kolo na mě příliš těžké? Nebude. Elektrokolo váží maximálně do 25 kg a kdyby ho například tlačil, tak kolo i v tom režimu jede samo. Můžu zvolit rychlost, kdy to kolo jede krokem. A mě k tričku. Nejvíc ladí tohle růžový. Bude pro mě? No, když vezmu v potaz požadavek na co nejdelší dojezd, náročný terén a prudký kopce, tak je to ta ideální volba. Karolina si vybrala kolo k tričku, ale já potřebuju kolo takový, který mě bude šetřit peníze za naftu. Já s ním potřebuji jezdit na nákup a do práce. Který by to bylo? Tak jako dopravní prostředek bych volil buď to kolo městský, který je tomu uspůsobený, včetně pohodlné jízdy v provozu, dá se na něm jezdit třeba i v sukni, anebo kolo trekový, který je opět uspůsobeno pro jízdu po silnici, má blatníky, světla, nosič, ale zároveň je vhodný i na delší výšku a dojede dál. A navíc je modrý k mým očím. No tak jedem. A vy pojďte taky, ale do Mountfieldu, kde vám dobře poradí a všechny elektrokola mají skladem.